Čusem ze Šuvelíka, dneska mám Šuvelíku dalšího Jurassic Parku z Minecraftu a liště na začátek se si chci omluvit, že nevyšel dlouho žádný další díl. Bohužel jsem na to nějak v fózovkách zapomněl a hlavně jsem měl hodně videí přetočených. Dneska jsem ještě předtím, než jsem to tady začal jako natáčet, tak jsem si zjistil, že vlastně tady dokonce můžete i stavět různý stavby, což je hustý, jakože sami od sebe, že tady prostě přijdete k tady toho domu týpkovi, koukám, co mu to tady máš tohle věci, přijdete k tomu tomu týpkovi a on nám řekne, že vlastně my můžeme si tady postavit nějaký věci, například paddock, nebo training center, nebo refill. Paradička, takže jednu z těch tří věcí si tady můžeme krásně postavit a potom dáme save a tím to jakoby uložíme. Můžeme to rovnou zkusit, když tady dáme, že paddock, tak on tady takhle krásně postaví prostě nějakou stavbu. Vůbec reálně nevím, co ten paddock jakože je. Můžeme k tomu třeba takhle na to kouknout, jakože vypadá to... Hej, vůbec nevím reálně, co to jako je. Ale když k němu přijdu, je, to jsem nechtěl, když k němu přijdu a řeknu mu, aby mi tady postavil, že training center, tak training center vypadá už celkem jakože líp. Protože to je takhle pro nějaký, jakože podle mě, že tady budeme trénovat asi ty dinosaury, nebo něco takového. No vypadá to prostě suprově a zároveň on nám tady potom teda dává asi evidentně nástroje na to, abychom si to tady teda potom ještě upravili, jak to chceme my, což je celkem zajímavý. Nicméně lidi, dneska teda se pokusíme teda udělat nějaký nový dinosaury a doufám, že se mi to teda jako nějak jakože podaří, jenom hlavně by mě celkem zajímalo, jako za jak dlouho já se tam teda jako mám dáčko dostanu tam do té místnosti, kde jsme teda mohli jako dělat ty dinosaury, hele, asi mu to ten nákl. Jak nice. Jinak zároveň se vám chci říct, že teda ano, jak to bylo minulé, tak bohužel tady v tohoto videjku nejsou zvuky ze hry, protože, nebo jako možná tam budou, ale spíše dám jako hodně málo, protože prostě tady hra je copyrightovaná hudba prostě z toho filmu, což je dost na prd. Hele, co tady máme reálně, počkej, vystup. Otevři to. Jo, to už jsme v tom parku, tak paráda, jsem se chtěl dostat. Super. Jinak lidi samozřejmě, pokud se vám bavili klíby, tak chcete další pokračování tady z Jurassic Parku v Minecraftu, tak určitě nezapomeňte hodit like a když tady bude prostě dejme tomu klidně 1000 lajků, tak natočíme další pokračování. Viděl jsem, že minulý díl se vám extra, ale extra líbil, takže to bylo super, že jste prostě chtěli další díl. Byl jsem za to strašně moc rád. Jinak koukám, že teď se tady úplně malinko laguje, jak tady je strašně moc těch NPCček a podobně. Ukáže tady, kámo, cože, on tam úplně takhle vyskočil nahoru, že si prostě chtěl vzít nějaký to jídlo, tak to je topovka, škoda, že jsme to nestihli, tyjo, to je fakt škoda. Jinak co tak vím, tak my musíme jít tady tímhletím směrem, někam dozadu, jinak počkej, co to tady vůbec jako reálně je, když jsou nějaký automaty, nebo co to tady je, hej. My musíme tady tímhletím směrem úplně až dozadu, abychom se dostali do toho hlavního centra. Jo, myslel jsem si to správně, zase byl ten Minecraft nastavený na 128 čanků, můžete mi lidi vysvětlit, že proč sakra 128 čanků, to je pešílený. Hele, teď koukám, že máme quick build další. A tady to vypadá, že se tady něco postaví, tak to bude hodně cool. Počkej, tak schválně zajdeme k němu. Amfiteátr, akvárium nebo refill. Počkej, takže počkej, amfiteátr, ukáž ho. Kde se udělal? To se udělal tady za náma? Ne. Kde se udělal amfiteátr, ty krásno, to reálně nevím. Akvárium. Jo, se to postaví tady, tak to je cool. O, lidi, no tak akvárium se sem hodí daleko, daleko víc. Wow, hej, tak to je hodně cool, hej, vezmu si hotdog, jo. A dobrý, tak hele, lidi, asi půjdeme teda dál. Půjdeme dál a prostě půjdeme teda, asi možná za prvé hlavně ještě otevřít ten park, protože my jsme ho ještě reálně ani neotevřeli. Je to takový trapný teda jako, ale my jsme ho prostě ještě neotevřeli, tak ono stačí, když půjdeme do toho hlavního centra, což je už tady jakhle zatím za rohem, tamhle to je ono. A otevřeme park, dáme, že open a mohl by tady být teda jako možná asi i víc lidí, no uvidíme. Tamhle máme, že Tyrannosaurus Rex Kingdom, o, zajímavý. A hlavně já bych taky chtěl si teda dneska třeba Rexe udělat, hej, mohli bychom si dneska lidi sestavit z těch genů. Tyrannosaura Rexe, co vy na to? To bychom reálně mohli dneska, si se myslím. Hele, Jurassic World is ready to open, ano, to vím, to mi tady furt neustále opakujete. Jenom já se tam musím teda nějak jakože dostat. Tak, tady máme teda výtah, takže my se chceme dostat, že control room, ano. Tak, jsme tady. Tak, a jaký máme teda hype? Máme 340. Park je zatím zavřený, ten hype se tam bude zvyšovat podle toho, kolik bude mít těch dinosaurů jako otevřených, tady daných, což je zajímavý. Nicméně teda park můžeme otevřít pomocí tohodle.
The park is open, takže park je momentálně otevřený. A co teď? Teďko nám tady ukazuje, že kolik dostáváme z toho peněz. Že jakože revenue, to je jakože kolik jsme dostali peněz. Hustý, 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 to se celkem hodí, takhle jakože nám to takhle automaticky ukazují. Počkej, co se sakra děje? Can we help something else? Violent storm approaching, head to sector 2 and use the weather station to help. Lidi, vidíte to tady tohoto? Že prej se něco děje v sektoru 2 do hajzlu, to není moc dobrý, počkej. Sektor 2 a jo, tak musíme se tam teda nějak jakože dostat do weather stationu, lidi. Tohle to bude hodně zajímavý, protože za prvé, já jsem docela pomalej teďko, takže jako to není moc dobrý. Vidíte to, já nemůžu ani projít dveřma, abych teda, dobrý, máme to. Půjdeme na helipad. Schválně zkusíme přes s tou helikoptéru, tady s tím panem Masánem. Nebo můžu, počkej, já můžu tu helikoptéru já? Jo, můžu ji využívat já sám. OK, takže kde je weather station? Lidi, kde je weather station? To by mě fakt jako zajímalo. Tak jdem to vlastně tady jako zkoušet, jako jdem, tamhle možná to bude weather station. Myslím si, že tohle to bude weather station, lidi. Oh nice, tady dokonce jsou v nějakých fouzovkách bambusy, zajímavý ty kráso. Hele, jsme tady, takže hele, weather station, dobrý. Tak a meteorologist, jo, je to weather station. Takhle, tady otevřem dveře. Tak a řekněte mi, co se sakra děje, pane meteorologu. Storm strike is anular on the ground. Base they can if you need to track a storm through this level. Ano. Disaster solved. Tracking is showing the storm is subsiding. Paráda, vyřešili jsme to, takže super. Super, vyřešili jsme problém. Jsem za to rád, tyka. Tady máte ty sektory, lidi, to je hustý. OK. Dobrý, tak jdem se teda teďko podívat na ty dinosaury. Tohle to byla taková jakože menší blbůstka, jakože, nebo blbůstka, věc, kterou jsme prostě museli vyřešit, jo, tady bohužel to se muselo vyřešit. Nikdo jako nechce, aby jsme tady měli prostě nějaký bouřkový mrak, který by to tady takhle instantně všechno zničil. Tak, dobrý, přistáli jsme a jdeme teda teďko tady dolů, jdeme do laboratoře, abychom si teda vytvořili teda nějakýho toho dinosaura, že jo. Takže já už ani reálně nevím, jak to bylo s těma genama, ty krása, to se vůbec tak jako už ani nespomínám. Naming station, to nic. Wow, počkej, takže my tady máme teda nějaké ty dinosauří recepty. Máme nějakýho apatosauro, dilf, parasa, tyrannosaura. Toho chci. Takže třikrát Tyrannosaurus Rex DNA, potom dvakrát Large DNA a jeden Carnivore DNA. OK, jaký máme? Máme herbivore, medium, herbivore, dobře, takže to je všechno to, co mu teď koukám, mu teď nepotřebuju. Ale máme nějaký tady ty samply, počkej, takže když zajdeme sem, tady máme nějaký ty viali, Carnotaurus, počkej, Triceratops, velce, tady někde bude určitě, Tree Frog, ok, to tady někde prostě bude, věřím tomu, Stygmoloch, dobře. Co se zase děje? Power outage on in sektor 1. Já lidi ani nemůžu bohužel nic udělat a oni tady prostě mě furt neustále tady zaměstnávají. Jako já možná ten park ještě otevřu, já zavřu. OK, takže lidi musíme jít do sektoru číslo 1 a to je teda nevím že kde. Máme někde mapu, to jsou recepty, spawn creeper, to nic. Nemáme mapu? Brožura, počkej, to je to, co potřebuju. Tak, sektor 1 bylo někde tady, pokud se nemýlím. Počkej, podíváme se, co mi to tady vůbec píšou. Restaurant PlayStation in the Lagoon area on the way on the side in the T-Rex Kingdom. Počkej, to bylo tady někde. To vím, že tady bylo něco, že ten T-Rex Kingdom, to jsem tady viděl, hej. Takže mi počkej, mi tady stačí, když přistanu jenom tady, čus, jebat. Nechám to tady, tu helikoptéru, a kde to sakra tady teda je, hej. My jsme právě v tom prvním sektoru, ale play on the way to the T-Rex Kingdom, no tady máme T-Rex Kingdom, ale kde to tady ty kráso je, to nevím. Nebude to, počkej, tady T-Rex Kingdom Guide, tamhle to nic. Možná jestli to nebude tady, tady máte jaký dleže dveře. Tam by mohlo reálně něco být třeba možná, počkej, otevři to. Hele, elektřina. Tady. Máme to. Nice. Je to hotový. To, a, zase, co si budem?
tohle je hustý, že tady máte prostě takovýhle náhodný události, náhodný eventy, který vám to prostě můžou znepříjemnit a musíte se o to postarat, jinak prostě váš park prostě najednou zkrachuje. To je hodně, ale hodně cool. Kámo, jo, nadej mi prosím tě nějaký párky v rohlíku, protože já jsem strašně hladovej. A díky, máme 4 párky v rohlíku, ty si tady hezky lidi sníme. Díky moc, dej mi ještě nějaký hezky do zásoby a můžeme jít dál. Dobrý, takže já musím teda jít teda najít nějaký ty tyrannosauří asi věci. Tyrannosauří DNA potřebujeme lidi, podle mě. Já možná zajdu za tím naším ředitelem, ten je tady. A jestli náhodou on mě nebude moci tyjo odvést tyjo do nějaký ty pláně, hele, spamatek radio flight manual. Počkej, já měl dojem, že on mě odveze někam, ale evidentně mě nikam neodveze, tak to je docela dost naprt, teda bych se přiznal. Já jsem čekal, že mě odveze. Počkej, take radio? No, my máme radio jedno. Co si myslel, že on mě teda jako odveze na nějakou tu do té zóny, kde bychom teda mohli získat nějaký to DNAčko, že jo? Prostě, protože já bych potřeboval DNAčko od toho Tyrannosaura Rexe. A sabotéři do hajzlu. Where is the first arrived? We marked the site with the hot air balloon. Do hajzlu! Takže v sektoru 2 jsou sabotéři, to není moc dobrý, ale tak se to přežiju. Já potřebuji udělat toho Tyrannosaura, protože tohoto mě štve, že furt neustále se tady něco děje. Já bych prostě chtěl udělat Tyrannosaura, nestíhám to, hej. Prostě to lidi nestíhám, takže, nebo jebat, prostě... Zavřel jsem park. Prostě jako kašlu a to lidi, já potřebuji udělat Tyrannosaura a oni mě tady prostě takhle furt s tím štvou, to je strašný. Já mám lidi blbej dojem, že my nejspíš si budeme muset vytvořit ty základní dinosaury, který teda takhle momentálně tady takhle máme. A z těch potom následně, až si z nich uděláme nějaký ty DNAčka a všechno možný, tak potom třeba bude možnost si udělat nějakýho toho prostě jinýho dinosaura, jako například toho Tyrannosaura a podobně. Je to taky docela dost na prd, že to tady prostě instantně nemůžete prostě toho Tyrannosaura si udělat, ale nevím, lidi, nějak to takhle jako dáťko asi vidím. Takže, dobře, tady máme nějaký inkubátory, tady máme koul, dobře, to je docela jako divný. My si budeme lidi muset teda udělat nějaký to DNAčko, takže, co tady teda máme? Pteranodon. OK, uděláme si Pteranodon, lidi, uděláme si pterodaktyla, prostě chápeme se, no. Počkej, co tady máme vůbec? Color variant hybrid, to nic. Musíme najít to, tady Pteranodon. 3x Pteranodon DNA, 2x medium a 1x carnivore. OK. Carnivore ani nevím, jestli máme. Cuttlefish. Nepřijde mi ty krásy, že bychom měli carnivora, ale. Počkej, to je Pteranodon, tady máme Pteranodona, dobře, takže vezmeme si Pteranodona takhle. Kresbou dáme do háje, a co teda s tím rádi máme zase dělat? Já už to vůbec rádi nepamatuju, jak jsme to minule dělali. Fakt si to vůbec nepamatuju, což je úplně totálně na prd. Totálně na prd, nebo já teď nevím, jestli tohoto vůbec potřebujeme nebo ne, tyjo, by to zatím vypadá, že to asi nepotřebujeme, do hajzlu. Já už se v tom začínám zase motat. Jasný lidi, už jsem na to přišel, tak jak máme takhle získat ty DNAčka, já už jsem na to přišel, už se mi to zase osvěžila ta paměť, takže super. Takže, reálně se podíváme teda na ty dinosauří DNAčka, nebočkej, jak to tady teda bylo, že Pteranodon, 3x Pteranodon DNA, červená, to mám. Potom 2x medium DNA. Medium teda by mě zajímalo, kde mám teda jako reálně zebrat vůbec. Medium, to tady máme někde jako medium, tady podle mě není nic. Takže reálně medium, nevím, kde mám teda čornout, ale to bude celkem jakože zajímavý. I když počkej, medium jedno DNAčko máme, takže super. V tom případě to vidím na to skále, zkusíme tady hodit takhle tyhle ty a nic se neděje. Počkej, medium DNAčko, nebo tak tam dáme jako asi cokoliv. Ale zkusíme tam dát cokoliv, jo, dáme tam 30 na to psa, mi to p jedno. Protože pokud by to teda bylo modrý, takže modrý vypadá to, že asi bude vždycky medium, teda pokud si to teda aspoň já dobře jako myslím teďko, jako uvidíme schválně. Musíme počkat, než se to tady takhle vytvoří, a pak potřebujeme ještě jenom tadyhle ten to zelený nějaký jedno, takže na to se musíme nějaký kouknout, hledat, takže co to bude? Large!
Počkej, takže to je, tohoto je large. A large pozice, že taky potom ne, co potřebujeme. Tak asi to je podle toho, podle velikosti právě toho dinosaura, jako je to možný. Je to možný, lidi. Jako asi jo, předpokládám, že to tak jako je, že jako podle velikosti dinosaura, tak jako získáte takhle velikost, chápem se. Jinak tady mám name tagy, tak já tady hodím tyhle ty věci, protože já to potom dáčku nepotřebujeme, mi to zavazí. Nevadí. No, takže asi tak a teďko tady mám teda nějaký ty herbivory a počkej, já potřebuji teda toho pteranodona jedenkrát carnivore DNAčko, ok. Je to medium, nice. Ok, takže máme medium, to takhle si tady jako teda necháme, pak tady máme i large. A ten carnivore, to jako se má to zvědavej, jak sakra uděláš carnivore? Gallimimus, Carnotaurus, Pteranodon, Stigmo, Triceratops, Cuttlefish. Jo, víte, jako tady prostě reálně nejsou, jo, no, jako ten carnivore, jako co to sakra jako... Jak máš udělat carnivora? Je tady někde? Si myslím, že spíš tady Carnotaurus, tady ani není, jak máš udělat sakra carnivore DNAčko. To je fakt jako divný, jako uvidíme, já tam zkusím dát ten zelený, jo, ještě si vezmu prosím tě od tebe, od toho týpka, si vezmu tady ten green vial, ještě jeden a těch máme víc. Raz, dva a musím zase jenom chviličku počkat, než se to teda vytvoří. Zase jsem získal, že herbivor, vidíte to? Jo, jako, nevím, mám těch herbivorů jako nějak až jako moc, tak schválně tam dáme Carnotauruse, jo? Uvidíme, co ten Carnotaurus ty krásy udělá, hele. Jeden, dva a tři. Běž pryč, kámo, potřebuji tady pracovat. Tady tohoto není tady jako žádná, jenom jakože vyhlídka, vypadni. Protože tohleto je jako těžká práce, tohleto. Počkej, když oni tady mají, jo, česta, tam si můžeme dát takhle ty medium, hele, počkej. Medium, medium, medium a... Rovnou pod to si dáme ty large, protože to nemáme furt neustále u sebe, tady mám další medium. Tady mám potom ty herbivory. Hele, už se nám to vytvořilo, takže o což to je zase blbě. Carnivore! Tak vtf! Tak máme carnivore lidi, jo, to jsme mu teďko potřebovali, takže já potřebuju, mám tady teda co? Pteranodon DNAčko, že jo, třikrát. Dvakrát medium a jeden carnivore, takže medium si vezmeme dvakrát, tohleto. Carnivore necháme takhle tady a stalo se něco ještě tady? Ne, nestalo, dobrý, takže teďko to dáme tady, abychom si to teda vytvořili, dáme to takhle asi nejspíš dolů, nebo já nevím, jak to asi jedno, jak to tam asi naházíme, že jo, a máme teda embryo pteranodona, takže pterodaktyla v úzovkách, jo, chápem se, to embryo dáme sem, aby se nám teda vypálilo, a udělá se nám z toho teda vajíčko, který potom spavneme a chytíme a zase půjdeme dál. Parádička, jsem rád, že konečně budeme mít nějaký další ty dinosaury, chápem se. Jinak počkej, já to vajíčko prej můžu hodit tady do tohohle, aby se mi tady to teda někde rozmnožil, chápu to dobře, že jo. Tady ne, tady do tohohle, že jo. Once you place a new dinosaur, we fill this room with eggs. Jo počkej, já ho musím placenout, chápu, takže ho placeneme tady. Bych sem, zavři. Ježíš Maria, nice! Počkej, já musím ale to, já musím stanout lidi. Pojď, staň ho. Dobrý, máme ho. Potřebujeme klec. Tady mám klec. Počkej, vlez do klece. Kámo, vlez do klece. Kurňa, potřebuji novou klec. Kurňa, počkej, někde klec tady lidi. Tady máme jenom Diamond Sword do HE. Počkej, spawn, jo to je ono, to co potřebujem. Když on tady do hajzlu zase tady lítá, vážně. Tak. A... Kurňa. Jak ho mám chytit? Taky divný, jako já to nechápu, proč to nejde chytit, napadá mi tlačítkem, furt na to klikám, tak já nechápu jako. A nebo lidi prostě jednouše. Jo, taky můžu takhle uspat, já jsem ho chtěl teda umlátit, teda jako ne, že ne, co si budem. Dobrý, je mrtvej. Víte proč? Kvůli tomu, že oni by tady už měli být ty vajíčka, takže mě stačí, když já vezmu toho pteranodona, vezmu si všechny tři a spavneme to teda u nás v tom parku a bude to celkem jako zajímavý. Takže půjdeme na garáž a jdeme teda zjistit lidi momentálně, kam přesně ho teda máme teda placenout toho pteranodona.
Maintenance, Quick Build, Garimir svolí, Headquarters, tyjo, hej, tak já reálnečko nevím, no, tak, hele, tak pojedem asi do sektoru 3, 2, já nevím, myslím, že trojka to snad je, tak musí to být prostě nějaká zóna, ve který můžete spavnovat ty ptáky, protože jakmile to prostě spavnete úplně někde, kde to nechcete mít, tak jste totálně vřití, že jo. Takže to bude celkem jakože zajímavý, jestli já to vůbec jako spavnu správně, jo. Musíme najít prostě někde nějaký to místo, kde to můžeme dát. Lidi, už jsem asi nejspíš tady, yes, je to takový to klasický, ne že v fotovkách akvárko, jsem chtěl říct, že akvárko, ale taková ta zóna, kde můžete pozorovat prostě všechny možný ptáky. Wow, tak ty vypadáš cool, kámo, ty vypadáš hodně cool, no ale jak já mám vám tady teďko spavnout někoho dalšího, tak počkej, půjdeme tady teďko sem. Máme nějakou lednici, nebo co to sakra je. Ještě budeme moci jít níž. Tady můžeme otevřít, ano. A můžeme tady teda někde spavnout dalšího. Food vendor, no to je super, že máte jako jídlo, jako jo. Ale já bych vám tady rád jako spavnout další dinosaury, jo. Toto to je prostě takový to... No fakt většině se to jmenuje aviary, no jako ve stylu... Já nevím, jak to prostě přeložit, chápeme se, jo. Hele, hele, možná tady teda můžu. Nice, hele, tak tady spavneme toho dinosaura, hele. Pteranodon. A druhý a třetí, nice! Nějak moc řvete, já radši odejdu. Nikdy lidi, nevíte, pokud vás to nebude chtít sežrat, no. OK lidi, hele, spavnuli jsme si teda pteranodony, takže já jsem za to rád, že máme konečně jakože novýho dinosaura. Díky bohu za to, která, jako jsem za to fakt rád. Počkej, nejdu, jsme teďko šli, musíme ještě vejš. No a příště bychom si teda mohli zase udělat nějakýho dalšího dinosaura, protože už vím, že jak to funguje a podobně. I minule jsem s tím měl teda problémy, ale jak to DNAčko vyřešit a podobně. Teď už to vím, takže to je jednoduchý, na pohodičku a příště si uděláme prostě nějakýho dalšího dinosaura. A já teda nevím, kde mám sebrat toho, tento Tyrannosaurus, jakoby to jeho DNAčko, to ještě budeme muset nějak vyřešit. No nicméně, to bude všechno, uvidíme se příště u dalšího pokračování a zatím čus.